hodnocení světového poháru a žena, která letos vyhrála zatím jediný obřák. Na druhou stranu ale byla nástupních vítězů v Killingtonu a dvakrát v Mont-Tremblant. Samozřejmě neopomeňme zmínit také její fantastické slalomy. Týdnu vyhrála ve Flachau, kde v druhém kole porazila i Petru Vlhovou. Očekával se tady souboj Šifrinová, Brignoneová, Vlhová o vítězství v obřáku. Nakonec do druhého kola se dostala jen Michaela Šifrinová, která ale pravda ztratila sekundu na Saru Hektorovou, která zase dala vědět v obřím slalomu, že patří mezi ty nejlepší. Šifrinová už má náskok 1,70. Tohle je, řekl bych, ještě lepší jízda, než jsme viděli v prvním kole. Daleko přesnější nasazování oblouku. To, co zdobí Michaelu Šifrinovou, teď prodává Američanka naplno v trati. Sekundový náskok, ještě o 29 zrychlila v tom třetím sektoru. No a teď už je tu závěrečích pár branek pro Michaelu Šifrinovou, která půjde na první místo s náskokem 1 sekundy a 19 setin, navíc nejrychlejší čas v druhém kole. Ta perfektně připravená pista v Jasné na sjezdovce Lukova, ta sedla Šifrinové dokonale. 1.08.14 je nejlepší čas o 46 setin vylepšení maxima druhého kola. Ačkoliv je Michaela Šifrinová největší rivalkou Petry Vlhové za poslední dobu ve světovém poháru, tak